Tak dobré ráno všem. Už tedy začneme, případně se k nám ještě někdo připojí. Moje jméno je Barbara Štrbíková a pracuji ve společnosti Oldany Group, která vlastně je poskytovatelem služby Frecker pro evidenci docházky, o které si budeme dneska povídat. Jako první bych naši aplikaci ráda představila pro ty, kteří s ní třeba ještě nepřišli do styku. A poté vám vlastně ukážu ty hlavní funkce a jak se aplikace nastavuje, abyste si to případně mohli udělat sami nebo měli vlastně přehled, jak to funguje. Tak, naše aplikace tedy je vlastně moderní náhradou za ty klasické a zastaralé docházkové systémy, jak je možná znáte, kde musíte nakoupit speciální hardware v podobě těch docházkových terminálů a k tomu i speciální software a licence pro každého toho zaměstnance. U nás vlastně nic takového nepotřebujete, úplně vám stačí, když budete mít připojení k internetu na to, abyste si službu tedy nastavili a potom chytrý telefon nebo tablet, na kterém budete evidovat tu docházku. To ovládání je naprosto jednoduché. Myslím, že každý z vás si dokáže tu naši službu zprovoznit úplně sám, ale dneska si to tedy ukážeme, abyste věděli, jak na to případně. Máme vlastně dva způsoby, jak tu docházku evidovat. Jedno tedy je, že z mobilního telefonu nebo tabletu vytvoříte terminál, který umístíte někam ve vaší firmě, nevím, ke vchodu, na recepci, kde budete chtít. A tam vlastně každý zaměstnanec si buď načte QR kód, tedy vlastně obrázek, který bude mít každý zaměstnanec naprosto unikátní, anebo NFC tag, nebo kartu, která podporuje NFC. Tento způsob my doporučujeme spíše, hlavně protože je určitě rychlejší než to načítání QR kódů. A vlastně tu technologii NFC dneska už najdete i v kartách, které běžně používáte, například v platebních kartách, v naší pražské Open Card nebo teď nově lítačce, v inkartě Českých dráh a podobných kartách dopravních podniků po celé republice, nebo i v kartách iSIG, iTIC, Live, které se používají ve školství. Samozřejmě proto, abyste mohli tu technologii NFC používat, byste si museli zakoupit terminál, který to NFC podporuje. Případně pokud tedy všichni vaši zaměstnanci nemají kartu, která má NFC, je možné si přes nás koupit také NFC tagy, což je vlastně malá samolepka, která skrývá čip, který je nositelem té NFC technologie. My ty NFC tagy prodáváme v balíčku po 5 kusech za 150 korun. Další možnost využití je tedy ta, že si každý zaměstnanec stáhne naší aplikaci do svého mobilního telefonu nebo tabletu a bude ji využívat jenom pro sebe jako svoji vlastní mobilní aplikaci, kde si bude zadávat příchod, odchod. Je to hlavně pro ty zaměstnance, kteří pracují mimo pracoviště, jezdí na nějaké pracovní cesty, obchodní schůzky a tak dále. Samozřejmě naši aplikaci si můžete zcela bezplatně vyzkoušet pro 5 zaměstnanců na neomezenou dobu, takže pokud byste nejdříve potřebovali ve firmě testovat tu aplikaci, jak se vám osvědčí, není to určitě problém, stačí se zaregistrovat. Takže hlavní je to, že všechny ty statistiky a přehled o tom, kde ti zaměstnanci jsou, jaké mají poslední události, máte v reálném čase odkudkoliv, jenom přes webový prohlížeč. Takže vy jako administrátor můžete třeba z vašeho mobilního telefonu sledovat ten vývoj ve vaší firmě, jak potřebujete. I každý ten zaměstnanec, pokud mu vytvoříte přístup do jeho účtu, si může kontrolovat tu svoji vlastní aktivitu přes náš web. Také v případě, že bude mít nějaký problém, vám může i napsat, že třeba si špatně zadal docházku a vy mu to posléze můžete opravit.
Jak jsem tedy říkala, není potřeba pořizovat žádný dodatečný software, všechno opravdu děláte přes ten web, nemusíte si nic instalovat, případné aktualizace a updaty děláme my, vy to hned budete mít aktualizované, nemusíte proto nic dělat. Naše aplikace nabízí také jednoduché zadávání úkolů vašim podřízeným a případně i sami zaměstnanci si můžou vytvářet ve svém účtu úkoly, které mají splnit. Samozřejmostí je i export dat do různých jiných systémů, ať jsou to mzdové nebo účetní systémy. Nabízíme vlastně exporty do Excelu, CSV, PDF a nově také poskytujeme export do mzdového systému Pamika. Pokud ho někdo používáte, ukážeme si potom, jak vlastně se musí exportovat do tohoto systému. Tak, začneme s tím, jak tedy na to. Jako první, hlavní je založit si tedy účet. Půjdete tedy na náš web frecker.me, což jsou naše tedy hlavní stránky, máte tady všechen přehled o těch hlavních funkcích a jak vlastně aplikace funguje. Najdete tady také výuková videa, kde je nahráno všechno, jak se zaregistrovat, jak přidat zaměstnance, jak používat ty terminály i mobilní aplikaci. Případně je tu samozřejmě i kontakt na nás, kdybyste cokoliv potřebovali. Případně můžete vždycky otevřít tady dole náš chat a napsat nám. Odpovídáme docela rychle, když je to v pracovní dobu. Jinak jsme samozřejmě online také na e-mailu podpora@frecker.me. Jako první teda dáte registraci, kde je potřeba vyplnit vaše jméno a příjmení jakožto administrátora účtu. Volitelně telefonní číslo, ale samozřejmě jsme radši, když to telefonní číslo zadáte, aby jsme vás mohli rychle kontaktovat v případě nějakých problémů. Váš e-mail, ten administrátorský a samozřejmě jméno vaší organizace. Poté, co se zaregistrujete, vám přijde potvrzení na e-mail, kde odkliknete vlastně aktivaci vašeho účtu a dostanete se už rovnou na váš účet. Já se tady tedy přihlásím k našemu testovacímu účtu. A ukážeme si, jak na to. Když vy se poprvé přihlásíte, tak vám vyskočí tady náš pomocník, naše nápověda. Tuto nápovědu najdete na různých stránkách v jiném znění. Vždycky se vám snaží vlastně pomoci v tom, jak dále postupovat, co udělat a jak to udělat. Takže určitě toho využívejte a přečtěte si to, protože jsou tam cenné rady. Tady ta první stránka je přehled, kde máte vlastně webovou aplikaci, tedy možnost zadávat tu docházku i přímo z webu. Nemusíte teda mít třeba nutně ten terminál. Modul Moje úkoly, kde máte přehled samozřejmě úkolů a hlavní tabulku aktivity ve společnosti, kde hned přehledně vidíte, kdo momentálně pracuje a od kdy, případně kdo nepracuje a přehled, kdo momentálně pracuje a ne ještě na malém grafu. Jako první já tedy doporučuji vytvořit si terminály. To máme tady v sekci admin, která je samozřejmě dostupná jenom pro administrátory, ne pro zaměstnance. Když přijdete na ty terminály, my už tu máme nějaké vytvořené, ale vy si dáte přidat nový terminál, čím se vám tady otevře editace toho daného terminálu. Název terminálu doporučuji zadat nějak relevantně, abyste poznali, kdo nebo kde spíš ten terminál leží, co je třeba u vstupu na recepci, nebo pokud to bude nějaký terminál, který budete přenášet, tak můžete dát jméno toho zařízení, jak tu třeba máme LG terminál recepce a podobně.
Ale můžete vyplnit popisky k tomu terminálu, ty se vždycky zobrazí na tom terminálu na hlavní stránce. Dále můžete doplnit důvody odchodu. Máme tady předvyplněné konec dne, přestávka, dovolená. Můžete si samozřejmě přidat třeba oběd, kuřáckou pauzu a další. Případně je tam potom i na aplikaci, když zadávají ti zaměstnanci odchod, tak mohou i sami vyplnit svůj vlastní důvod odchodu. Jak potom tedy postupovat, abyste z toho mobilního telefonu nebo tabletu udělali přímo tu aplikaci, ten terminál? Půjdete vlastně do Google Play, kde si stáhnete naši aplikaci Frecker. Nemusíte to samozřejmě dělat takto přes web, stačí si na tom zařízení jít do Google Play, najít si tam Frecker a stáhnout. Poté, co vlastně stáhnete, se vám objeví tato hlavní stránka, kde kliknete na inicializovat a načtete tam právě ten QR kód, který tady máte. Poté, co se to zařízení spáruje s tímto QR kódem, tak se vám tady objeví, že je zařízení inicializováno a vy můžete hned začít s tou evidencí docházky. Na to si tedy uděláme zaměstnance. Tady už máme zase nějaké předvyplněné. Máme různé role těch zaměstnanců, buď je to normální zaměstnanec, manažer nebo administrátor. Liší se to v tom, že zaměstnanec, jak jsem říkala, má přístup pouze ke svým datům, vidí pouze své události a statistiky v tomto webovém rozhraní a manažer naopak může vidět statistiky celé společnosti, ale nemůže editovat tu společnost nebo provádět platby, vytvářet terminály jako administrátor. Taktéž ten manažer může mít třeba na starosti jenom jednu skupinu zaměstnanců a potom nevidí zbytek té společnosti. Když si přidáváme zaměstnance, máme tady dva způsoby, jak ho přidat. A to buď tak, že zadáte jeho e-mailovou adresu, tím pádem mu přijde pozvánka na jeho e-mail, který ho musí dovyplnit a dokončit také registraci. A potom má vlastně přístup do toho svého účtu tady u nás na webu. Pokud nepotřebujete, aby měl takovýto přístup, stačí zadat jeho jméno a příjmení a ten zaměstnanec se hned přidá do toho účtu. Vidíte, že tady můžete změnit autentizační metodu, tedy pokud to budou QR kódy nebo NFC a samozřejmě tu roli. Případně ho zařadíte do skupin, pokud už budete mít nějaké skupiny vytvořené, ty si ukážeme za chvilinku. A tady už vidíte, že můžete zadat rovnou poptávku na ty NFC tagy, jak jsem říkala, že si přes nás můžete rovnou zakoupit. Potom, co obdržíme vlastně tu vaši poptávku, vám napíšeme, potvrdíme to, domluvíme se na tom, kam budou NFC tagy poslány a poté vám je hned zašleme. Když máme teda vytvořeného toho zaměstnance, můžeme se dostat do jeho účtu, kde máme hned několik možností, co dělat. Můžeme samozřejmě změnit všechny ty údaje, které jste zadávali při tom přidání toho zaměstnance, pokud je to potřeba. A můžete také změnit tu autentizační metodu. Pokud chcete, aby tedy používali ty NFC tagy nebo NFC karty, jako první, když je načtou na tom terminálu, je potřeba zadat tento defaultní PIN. Ten zadáte pouze poprvé, aby se ten tag nebo ta karta spárovaly s tím účtem toho zaměstnance, poté už nebude potřeba ho zadávat. Pokud tam dáme tedy QR kód, tak se mu vygeneruje tady jeho vlastní QR kód. Ten můžete exportovat do PDF na tisk nebo jako permanentní odkaz, který si může ten zaměstnanec třeba uložit do svého telefonu, do záložek a mít ho stále při ruce, nemusí se ho ani tisknout. V případě, že jste připojili toho zaměstnance bez toho e-mailu, můžete ho vždycky pozvat, aby se mu spároval ten účet.
V případě, že zaměstnanec u vás přestane pracovat, nebo třeba když jde o sezónního zaměstnance, který u vás pracuje třeba jenom půl roku, můžete ho na tu dobu nečinnosti deaktivovat. Tou deaktivací nestratíte žádného data a události, pouze bude vlastně neaktivní, nebude moci se načítat na terminálu nebo používat mobilní aplikaci. Já tady tu mobilní aplikaci teď odstraním, abyste viděli, jak to vypadá, když tam není. Můžete vždycky tomu zaměstnanci aktivovat tu jeho mobilní aplikaci v případě, že tedy potřebujete, aby si ji nainstaloval na svůj vlastní telefon. A vlastně funguje to stejně jako s tím terminálem. Opět si stáhnou naši aplikaci z Google Play, inicializují podle tohoto QR kódu a můžete jim tady zase předvyplnit důvody odchodu a další věci. Když je samozřejmě inicializována, budete to mít tady napsáno, abyste o tom věděli v případě, že by měl ten zaměstnanec s tím nějaký problém. Tak, u toho zaměstnance přímo máte ještě další záložky, události a úkoly. Ty události jsou přímo tohoto jednoho zaměstnance. Já tady mám události v únoru, že si tady můžeme ukázat, tady je vlastně přehledový graf té docházky během toho jednoho měsíce, kolik hodin odpracováno celkem a tady přímo detailní události. V případě, že jsou tam nějaké chyby, dostanete tady varování a můžete tu docházku opravit podle toho, aby to vlastně vycházelo správně. Exportovat, jak jsem říkala, můžete do PDF, do Excelu a CSV, tady je to tedy přímo ten přehled hodin po dnech, ale můžete samozřejmě exportovat i tuto tabulku do stejných formátů v případě, že potřebujete tu detailní docházku třeba ukázat i vašemu zákazníkovi. Dále je tu tedy záložka úkoly, kdy můžete zaměstnanci zadat úkol, přidat k němu nějaké komentáře a on to uvidí jak ve svém účtu, tak potom, co se načte na terminálu nebo v mobilní aplikaci. Takže vlastně máme teď už vytvořený terminál, máme přidané zaměstnance, jsou spárováni se svými účty, QR kódy nebo NFC tagy. Co dál můžete dělat? Můžete vytvářet skupiny. Skupiny například podle vašich oddělení ve firmě. Máte třeba personální, marketingové, finanční oddělení. Všechny tato oddělení si můžete vytvořit a přidat k nim libovolně zaměstnance z vaší firmy. Jak jsem říkala, ke každé této skupině můžete také přidat jejího manažera, který bude mít ve svém přehledu opravdu jenom ty lidi z té jedné skupiny, nikoho jiného z té firmy, takže bude moci stahovat ty události a data pouze pro tuto skupinu. A když se si teda řekli více k těm událostem pro celou tu firmu, tak je to podobné jako v tom účtu toho zaměstnance. Máte tady přehledové grafy, detailní tabulku, plus tady máte odpracované hodiny podle zaměstnanců za ten měsíc. Tato tabulka se dá tedy exportovat pro systém Pamika. Abyste to mohli exportovat pro tento systém, je potřeba mít vyplněno u zaměstnance číslo pracovního poměru, které Pamika vyžaduje. Takže pokud tento systém používáte, myslete na to, že to musíte mít vyplněno, abyste tam tu naši docházku mohli importovat. Kde si můžete takhle přidat nějaké detailnější informace o těch zaměstnancích, tak to uděláte v nastavení společnosti, kde můžete měnit informace o společnosti, tedy jméno společnosti, organizace, které se zobrazuje tady i ve všech exportech, případně ten telefon, který potřebujeme pro případnou podporu. Samozřejmě tady vyplňujete také fakturační údaje pro následnou fakturaci a můžete také změnit, jakou měnou budete platit. Plus tedy tady vytváříte vlastní pole zaměstnanců, tedy volitelné pole, kam můžete dopsat informace, které potřebujete navíc.
Může to být třeba telefonní číslo, identifikační číslo zaměstnance, pokud něco takového evidujete, a právě třeba to číslo pracovního poměru pro tu paměťku. Ale samozřejmě můžete vytvořit i nějaké naprosto vlastní pole, které budete potřebovat, například třeba ještě nějaký unikátní e-mail toho zaměstnance, abyste tam měli v přehledu a tak dále. Je to jenom na vás. Tak a v případě, že tedy budete chtít přejít na placenou verzi, že už vám těch 5 zaměstnanců zdarma nebude stačit, přejdete tedy do záložky platba. Jako první je tedy nutné vyplnit fakturační údaje a poté můžete dobíjet kredit, jako je tomu spoustu podobných služeb. Případně můžete udělat tu platbu převodem. Jak je to tedy s placením? Nevím, jestli jste se koukali na náš ceník na webu. V té klasické verzi základní se platí 30 korun za zaměstnance na měsíc. Pro větší společnosti, větší nasazení, zhruba od těch 50 zaměstnanců, samozřejmě po dohodě poskytujeme slevy vzhledem k tomu počtu zaměstnanců, a neziskové organizace a instituce ve školství mají za částku 20 korun za zaměstnance na měsíc. Tak, to máme asi všechno o tom, jak funguje celá ta aplikace, jak si to můžete nastavit. Vidíte sami, že je to opravdu jednoduché, zvládli jsme to rychle, takhle rychle to zvládnete samozřejmě i vy sami. Kdybyste potřebovali samozřejmě cokoliv, něco vám nefungovalo, vždycky stačí tady třeba kliknout na chat a napsat nám a my vám hned odpovíme, případně na e-mail. Co teď chystáme do budoucnosti v naší aplikaci? Tady ještě můžete vidět, jak vypadá to generování těch událostí, těch statistik. Tady to jsou vlastně ty detailní přehledy v PDF a tady ty hodiny po dnech do Excelu. Do budoucna momentálně plánujeme hned několik nových funkcí. Samozřejmě dáváme prostor i vám a vašim požadavkům, takže určitě není problém, když nám napíšete s nějakým požadavkem, my zvážíme jeho relevantnost pro tu aplikaci a velmi rádi ho případně zakomponujeme pro vaši spokojenost. Momentálně tedy plánujeme udělat GPS lokaci také na terminálu. GPS lokace je zatím možná pouze v té mobilní aplikaci, anebo když zadáváte ten příchod-odchod přímo přes ten web, tam můžete zadat GPS také. Na terminálu to zatím nemáme, protože jsme nejdříve o tom uvažovali tak, že ten terminál bude opravdu statický na tom jednom místě ve firmě, ale přišli jsme do styku s tím, že někteří zákazníci ty terminály přenáší, protože samozřejmě je to možné, když je to telefon nebo tablet, takže chceme určitě přidat tu GPS lokaci i na ten terminál. Mělo by to být zhruba v průběhu teď dubna, případně května. Dále pracujeme na zadávání i dalších událostí, kromě příchodu a odchodu. Bude to vlastně provázáno s těmi úkoly, jak jsou teď v té aplikace, a to, že vlastně začnete pracovat na tom jednom úkolu. Může to být i paralelně s tím, kdy máte příchod a odchod normálně do firmy, tak k tomu vlastně si vytvoříte úkol, třeba schůzka s panem XY, a začnete na něm pracovat zvlášť. Ty statistiky těchto událostí navíc a se budou generovat trochu jinak, než je tomu teď u té normální docházky. Abyste měli právě třeba přehled pro zákazníky, jak dlouho jste strávili na nějakém jejich třeba projektu nebo úkolu. Dále se teď vytváří přehledová mapa GPS souřadnic všech těch aktivních zaměstnanců, tedy že na jedné mapě uvidíte ty poslední události z GPS lokací, které vytvořili ty zaměstnanci. Takže
hned v reálném čase uvidíte, kdo kde je, můžete to zkontrolovat. Dále bychom do budoucna také rádi udělali ověření autenticity těch zaměstnanců na tom terminálu, protože jak tam vlastně načítáte třeba ty QR kódy, tak ta naše aplikace samozřejmě využívá fotoaparát a je tedy možné, aby vyfotil i toho zaměstnance a zkontroloval, zda je to opravdu on. Tato funkce je plánovaná zhruba v průběhu tohoto roku, ještě bychom ji rádi udělali. Zatím teda jsme se nesetkali s tím, že by to někdo vyloženě vyžadoval, ale myslíme, že je to určitě dobrý způsob ověření pro toho zaměstnavatele spíše. No a jako poslední bychom rádi udělali mobilní aplikaci pro iOS, protože ta naše aplikace Fracker momentálně jako terminál i jako mobilní aplikace je pro Android verze 4 a vyšší. Nemáme ji zatím pro iOS, například z toho důvodu, že ten terminál by na těch applovských zařízeních nešel vytvořit, protože Apple sice už podporuje NFC technologii, ale nepodporuje ji v takovém formátu, aby bylo možné ji využívat pro tu docházku. Takže proto zatím to pro iOS nemáme, ale chtěli bychom v průběhu tohoto roku udělat aspoň tu mobilní aplikaci pro ty zaměstnance právě pro iOS. Pokud máte zaměstnance, kteří by chtěli využívat tu mobilní aplikaci, ale mají třeba Apple zařízení nebo Windows zařízení, případně BlackBerry, není problém, aby ji využívali, nestáhnou si ji teda z App Storeu nebo něčeho jiného, ale stačí, když se přihlásí do svého účtu přes ten web a jak jsem vám ukazovala, je tam ta webová aplikace a tam se rovnou můžou zadat příchod a odchod. Ten náš web je velmi mobilní, takže určitě nebudou mít problém s tím, aby to tam takhle načítali. Jak jsem říkala, jsme otevřeni dalším vašim požadavkům a návrhům, takže určitě není problém, abyste se ozvali. Případně vlastně v aplikaci máte ještě tady část Vylepši Fracker, kde se dostanete na náš krátký dotazník o hlasování o nových funkcích, kde máte některé návrhy na nové funkce, které zvažujeme, případně můžete vyplnit ještě další, které vás napadnou. No a blížíme se ke konci. Jak jsem říkala, pokud budete mít s něčím problém, budete mít nějaké dotazy, zkuste se prvně podívat třeba do té nápovědy, do toho pomocníka, jestli tam není odpověď na vaši otázku, případně si můžete samozřejmě pustit ty výukové videa, kde by měl být přehled toho všeho, co potřebujete, případně využijte chat, kontaktní formulář nebo náš e-mail podpora@frackerme. Samozřejmě nám můžete i zavolat do společnosti Oldany Group a rádi s vámi vyřešíme, co budete potřebovat. Pokud chcete vědět nejnovější věci, informace, aktuality o naší aplikaci, určitě se podívejte na náš blog, kde se snažím přidávat aktuality, možnosti využití té aplikace v různých odvětvích, případně i užitečné rady, například o tom, jak využívat tu aplikaci třeba s tím NFC, jaké si zakoupit zařízení, případně jaké si zakoupit držáky na ty zařízení, aby jste je měli staticky na tom jednom místě u vás ve firmě. No a ode mě je to zatím asi vše. Jestli máte nějaké dotazy, můžete napsat tady na chatu. Ráda vám je zodpovím, případně pokud to bude něco, co by měli vědět všichni účastníci, tak o tom je krátce pohovořím. Takže dáme třeba 5 minut na to, abyste mohli napsat své případné dotazy. Pokud žádné nemáte, tak se s vámi rozloučím, přeju vám hezký den a v případě, že budete naší aplikaci zkoušet, tak se kdykoliv ozvěte, pokud budete něco potřebovat.
Děkuji vám za účast a mějte se hezky.